Takže ahoj kaninci, dneska pro vás mám zkoušku na dovednost ke klíře. A to sice takové jednoduché žonglování s mincí. Vezměte si korunu nebo dvou korunu, klidně i víc, a úkol jednoduchý. Přehodit si minci ze hřbetu ruky do dlaně a zpátky z dlaně na hřbet. Tohle to, když provedete, dostanete ke klíře na první úrovni. Když to dokážete se dvěma mincema, budete mít druhou úroveň, se třema budete mít nejvyšší třetí úroveň. Takže jak to vypadá? Mám minci na hřbetu. Hop. Mám ji na ruce. A hop. Mám minci zase na hřbetu. Je to jedno, jestli budete dělat levou nebo pravou rukou a pokusů máte neomezeně. Tak, to je vše. Zatím ahoj.